kişinin beklerle sevgili bir yerler var. Ama daha bir süreç kişi gibi devirler arasında ekran seçtiğim asıl. Hlásíme se vám z Bojnic, dnes vystoupí světoznámý boxer, šampion super těžké váze, Sanchez Mendoza. Se jako v cech nebyli nikdy žádný šrám, neviděla jizvy plný bezbolestných rán. Unaveně padla k zemi, právě teď než dotkla se mi, on však takhle nasvěděl má. Jak jste viděli v naší otázce, trošku vody jsme jim tam dětička, jim to neuškodí, věřím to, že to osvěžilo, moc se mi to líbilo, ale moc nás chválili, tak napapaní jsou moc dobře, protože ty si přidávali. Já jsem to svědkem, osobně můžu zaručit, že se vaří úplně úžasně, i večeři jste viděli, že zůstávají další, takže postaráno, koničky taky poslouchají a já věřím, že se ta dětička líbí. A zítra se těšte na další díl TV.